Osmdesátiny, to je trošku horor pro člověka, kdo to neví a nezažil. Takže já bych jenom řekl, že se dívám na tento věk v takových třech rovinách. Ta první je o tom, že člověk, ať chce nebo nechce, má zdravotní problémy, které si přivodil mnohdy i sám svým životem. A pokud si je nepřivodil, tak prostě to tak přichází, že začínají vynechávat některé funkce, případně se musí některé nahradit. To je první rovina. Druhá rovina je, že se člověk ohlíží, jestli udělal dost, zejména teda umělci nebo výtvarníci, si říkají, jestli využil toho času předchozího, těch 80 let. No já sám sebe zpytuju a říkám si, že jsem na tom tak napůl. Protože já jsem chtěl nejen malovat, ale i žít. A když žijete, tak bohužel ne vždycky můžete přitom malovat. Takže jsem žil. Jestli je to dobře nebo špatně, já nevím. Vždycky říkám, že jsou malíři na světě, kteří namalovali 3 obrazy a jsou velmi slavní. Já jsem jich namaloval 1000 a nevím, pro mě je měřítkem to, že lidi mají moje obrazy rádi. Jestli je to dobře nebo špatně, to ukáže čas. A třetí hledisko je to, jak já říkám, že bychom se tu a tam v těch 80 měli podívat do zrcadla. Zrcadlo nám ukáže naši tvář a každá vrázka, každý záhyb vypovídá o tom, jestli jsme byli slušní, jestli jsme byli dobří, jestli jsme podváděli, jestli jsme dělali zlé věci. To se všechno obráží pak v naší tváři. Takže takový já jsem.